autě by kromě lidské posádky měla být v bezpečí i ta zvířecí. A nejčastěji to bývají psy, proto je tady s námi i Žovka. Připoutání psa je důležité pro celou posádku, protože v případě nějaké nehody by nepřipoutaný pes mohl zranit. Pro jejich přepravu existuje několik způsobů, ale záleží to taky na velikosti plemene. Pojďme si je teď ukázat. Jednou z možností je pořídit pejskovi speciální postroj, kterým ho připevníme k bezpečnostnímu pásu. A máme hotovo. Další užitečnou věcí je speciální deka pro psy, která chrání od nečistot a za druhé poskytne pejskovi příjemné pohodlí. Pro převoz psa můžeme také použít kufr auta, kam umístíme přepravku nebo klec. Pro velkého psa postačí samotný prostor kufru, oddělený mříží pro zajištění bezpečnosti posádky. Jak bezpečně přepravovat pejsky už víme. A teď se pojďme podívat na to, jak přepravovat cestující dvojnohé, jakože nás.